V Českém království máme spoustu draků, nemocníčků, které všichni dobře známe. Na rozdíl od opravdových draků nechrlí s tlamy oheň, ale nemoc. Nedávno k nám přiletěl i drak Koron, který je ze všech nemocníčků nejrychlejší. Lítá tak rychle, že ho ani nevidíš a stihne proto nakazit mnohem víc lidí než ostatní draci. Naštěstí ale víme, jak na Korona vyzrát. Objevili jsme 5 zbraní, kterými můžeme před Koronem ochránit sebe i ostatní. Správný rytíř se nevydá na souboj bez pořádné zbroje. Nejdůležitější je rouška. Své brnění můžeš doplnit i o rukavice a brýle. S Koronem se nejčastěji můžeš potkat venku, ale do tvého hradu se jen tak dostat neumí. Zůstávej proto co nejvíc doma. Rytířům z jiného rodu radši jen zamávej z dálky. Rytířské turnaje teď musí chvilku počkat, než Korona porazíme. Proto si často a pečlivě umývej ruce po návratu zvenku a před každým jídlem. Když se zrovna umýt nemůžeš, zažeň draka dezinfekcí. Koron se jí bojí jako čert kříže. No a když všichni spojíme své síly, brzy nad Koronem zvítězíme.